Dobrý den všem tady na Inovaci republiky. Moc děkuji za veškeré ohlasy. Mávám, velice si to vážím. Je to závazek pracovat dál a přibližovat další důležitá globální témata. No a z tohoto důvodu rovnou z jiného soudku. A to je plyn, těžba břidlicového plynu, frakováním, neskutečné s odpuštěním svinstvo. Je to znásilňování planety. Musel jsem si to celý jako ověřit, abych vyspovídal několik osobností, ekologů, ekonomy, bývalého ministra průmyslu a obchodu. S panem profesorem Staňkem o tom hovořím. Prostudujte si téma břidlicového plynu, které bohužel stále těží Čína, Spojené státy. Je to neskutečné, protože jestli zelená dohoda a Green Deal má dávat smysl, tak se musí začít u těch podstatných věcí, které poškozují planetu, které poškozují zásadním způsobem planetu. Prosba na vás všechny pravidelné diváky, podívejte se na toto téma a případně to pošlete mladým lidem, všem vašim dětem, lidem, kteří se zajímají o ekologii.